Vše, co hýbe show vše, co byste měli ze světa slavných vědět, to je pořad paparaci na televizi Barandov. Jsem Lucie Šprinclová a přeji vám dobrý večer. Zápal plic, zánět žlučníků, pak vyčerpání a následné totální selhání organismu. To donutilo loni věru Martinovou zpomalit zběsilé pracovní tempo. Královna české kantry ale zdravotní problémy překonala a hudbou opět dělá radost svým fanouškům. Věděli jste, že jedna z velkých hlásek Mariky Gombitové, urostlý Ital Alberto, také skončil na vozíku a nejen to odhalili paparaci časopisu Sedmička. Lucie Vondráčková je zase naskok v Česku a natáčí tu tajemný romantický videoklip. Tímto vás zveme na Zámek Líšno. Lucie Vondráčková a její soukromý život. To je další téma pro reportérku Kristýnu Beranovou. Podle spekulací médií přišly první rozpory v idylickém vztahu. Kde je ale pravda? Dozvíte se ještě dnes v paparaci. Módní expertka časopisu Sedmička tentokrát hodnotila outfity celebrit na dvou muzikálových premiérách. Adéla ještě nevečeřela a Bonnie a Clyde. Podívejte se, jak naše hvězdičky uspěly. A teď hurá na džerbu za Dominikou Mesárošovou. Selfie přímo z hotelového pokoje, exkluzivně pro pořad paparaci. Víte, jak vypadá nový přítel dcery Světlany nálepkové Pepiny? Tak to vám odhalí paparaci fotografie časopisu Exkluziv. A nejen to. Martin Chodur víří bulvární vody svým vztahem s o 16 let starší partnerkou. Společně bydlí na Moravě. My jsme ho ale překvapivě potkali v Praze. A na všechno se ho pěkně vyptali. Do podrobna. Soukromý život Lucie Vondráčkové. To je téma pro reportérku Kristýnu Beranovou. Ahoj. Ahoj. Kristýno, media spekulovala o tom, že Lucka chce omezit svoji kariéru kvůli rodinnému životu. Co je na tom pravdy? A není to tak úplně pravda. Lucie samozřejmě omezila některé svoje aktivity kvůli rodině, kterou miluje. Ale zároveň miluje i svoji práci, takže určitě se nestane to, že by se vrátila do Kanady už na dobro a nevěnovala se žádným dalším projektům. Lucka má stabilní základnu fanoušků. Myslí, že by ji vůbec odpustili, kdyby se vykašlala na zpívání? Myslím si, že ne. Lucka má opravdu velké množství fanoušků, se kterými čile komunikuje prostřednictvím sociální sítě. A o její popularitě svědčí třeba nejen různá ocenění. Ale i nedávné vyprodané turné. Takže myslím, že její fanoušci už jsou hodně lační toho, co Lucka zase předvede. Jak to má s novináři? Je k ním vstřícná? Baví se s nimi o svém soukromí? Lucka je velký profesionál, takže se ráda baví o své práci, ale soukromí si většinou nechává pro sebe. Což potom vnáší prostor pro různé spekulace médií, které se ale většinou nezakládají na pravdě, protože právě Lucka sama neřekne většinou vůbec nic. Já ti děkuji za rozhovor. Děkuji taky. Honza Musil právě prožívá rušné období plné životních změn. Oblíbený moderátor je znovu ženatým mužem a navíc je i poprvé dědečkem. Podívejte se, jak mu to s manželem a kočárkem sluší. V paparaci se ještě dozvíte, jakou novou práci má Karel Gott. Ode mě už je to vše. Přeji vám pěkný večer z televizí Barandov.